Takže čau, já jsem Geo Vašek. Čau, já jsem Klinda. Přijeli jsme z Prahy. No, takže vlastně je to tady docela jako vrchovatý oproti tomu našemu Prágu, ale víš co, jsem docela dobrý tady. A my jsme se dostali na vejšku, víš co, takže to docela pohodě, máme pohodový prázdniny. Kámo, takže dobrý. Uspícháme na další keše. Tak čau. Takže zdar.